Čau horizontáci, dneska mám pro vás takový narychlo vymyšlený video. Dlouho jsem přemýšlel, jestli to vůbec budu točit, protože je to taková blbost, ale říkám si, je jaro, všechno se probouzí a tak je na čase probudit ze zimního spánku i naší 130. A teď proč to vlastně točím? Já už jsem tady totiž byl minulý týden jí zbudit, ale bohužel zjistil jsem, že je problém s hadičkou od AC pumpy do karburátoru, že je spuchřela. I když je to vlastně divný, ta hadička je úplně nová, ale vlastně vzlínal na ní benzín a benzín nešel do karburátoru. Takže jsem si říkal, že seženu si hadičku, že bych to mohl natočit, ukázat vám vlastně první start po zimě. Uvidíte sami, jestli to vůbec bylo tou hadičkou, jestli není ucpaný něco v karburátoru. Zjišťoval jsem si o tom věci, že vlastně může být ucpaný filtr, může být opravdu spuchřela jenom ta hadička, nebo může být vadná AC pumpa, což si myslím, že je nesmysl, protože pumpa normálně tlakovala, že jo, a benzín normálně z hadičky, prostě z poloviny hadičky, možná, že to i uvidíte na videu, normálně benzín z toho tek, takže doufám a myslím si, že AC pumpou to nebude, ta je tam úplně nová, i ta hadička je úplně nová, ale nevím, no, prostě teče z ní benzín, možná to uvidíte. Takže plány jsou teď takový, že vyměníme hadičku, kouknu na ten karburátor, jestli tam není ucpaný ten koš, zkusím to profouknout pusou, uvidíme, nacupujeme, vyzkoušíme a můžete se těšit na první start, já se těším dost. My heart Takže máme vyměněnou hadičku, když už to bylo venku, tak rovnou v karburátoru jsem vyčistil to sítko, celý jsem to profouk, normálně to funguje, když jsem všechno nasadil, tak pumpa funguje, když jsem nacupoval, tak pumpa krásně zvadla a bylo slyšet, jak tam jde benzín, takže nic nebrání startu. Zkontrolovali jsme volej je tam dost, ještě jsme tam trošku kápli, aby jsme měli přesně hladinku. Takže všechno by mělo být v pohodě, baterka točí, to jsme kontrolovali už minule. A tak jo, jdeme na to, jdeme to vyzkoušet. Vyhodíme rychlost, radši tam dáme ručku, zvedneme sytič. Tady máme takovou vychytávku od předchozího majitele, když je zvedlej sytič, tak svítí kontrolka. To abyste nejezdili se zataženým sytičem. Nebo respektive s vytaženým sytičem. Vypadá to, že je všechno v pohodě. No a asi si ukážeme ten první start teda, no. Tak jdeme na to. No, tak trošku škytla. Trošku škytla, ale náznak tam byl. Tak jo, zkusíme to znova.
10. Ať se to tolik netrápí. Tak jo, já jsem určitě spokojený, protože minule vlastně jsem tady jenom točil startérem a nic se nedělo. Docela jsem měl z toho nervy, nevěděl jsem, co se stalo. Já jsem zjistil, že vlastně je děravá nebo zkuchřelá, vlastně ani nevím, jak se to stalo, že je to v podstatě nová hadička. Takže vlastně tou hadičkou jsem nemohl napumpovat a tím pádem, když tam nebyl benzín, nemohl jsem ani nastartovat, jo. Ale jako já jsem spokojený. Myslím si, že na to, že to je první start po půl roce, úplně super. Tak to je konec. Nevím jak vy, ale já jsem hodně spokojený. Myslím si, že je to na mě i docela vidět. Je mi jasný, že spousta lidí si tohle video pustí hlavně kvůli tomu, aby nám napsali, že jejich škodovka startuje líp než naše škodovka a že jsme debilové a já nevím co všechno. Ale za nás, nebo respektive za mě, já jsem spokojený, závadu jsme opravili, škodovka nastartovala za mě úplně výborně. Potom, když spadly otáčky, tak šla krásně i na volnoběh. Nás teďka čeká hlavně seřídit ventily, protože možná jste to i slyšeli, trošku to tam cvakalo. Takže seřídit ventily, zkontrolovat po zimě, jestli všechno brzdí, svítí, potřeba to zkontrolovat, trošku to projet, něco s tím najet a myslím si, že umejt, rozleštit a jsme zase ready na srazy. Doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli jo, napište nám to dolů do komentáře, napište nám klidně nějaký vaše zážitky z prvního startu letošního po zimě. Sdílejte tohle video, sledujte nás a někdy zase čau.